What is done? A já vás vítám u dnešního dílu. Dneska je to díl z Minecraft miniher, takže doufám, že si video užijete a hrajeme minihru s názvem One in the River. Takže už to možná někteří znáte, nebo hodně lidí to už znáte, takže tak. Tak a už hrajem. Je to dobrý? Ne, není vůbec, pojď, pojď, ne, on mě dal. A máme resource pack s názvem, tady máme prostě jednoho hackera, tady tenhle, co mě teď zabil, jak on se jmenuje, nevím. Já vám ho ukážu a bude to taky vlastně dosvědčení, aby dostal ban, protože to fakt nemá cenu hrát s takovýma hackerama. Vidíte prostě vidíte, odkud mě hitoval? Dívejte, já se schválně zakempím tady, schválně. Prostě. Ne. Vidíte to? Vidíte ten jeho flyhack? Vidíte to? Vidíte to? On je přesně jak prostě jeho babička, vidíte to prostě. 2 kily máš! Jo! Jo, to je ten hacker, Jo, to byl. Oni prostě kempí na spawnech. Já to udělám asi tak, taky tak a udělám tak. Bum, vidíš, jeden, jo, tak nezavilo. My už zase spektujeme, jako vážně. Takže teď se podíváme schválně na toho hackera, je to tady tenhle týpek. Jmenuje se, nevím jak, Neotroll. Takže určitě mu dejte ban. Vidíte to? Vidíte ten jeho speedhack a flyhack přitom? Prostě nejde to. To je docela pěkný strom. Z toho by se fajně dalo udělat lobíčko, nebo takhle. Prostě z celého tady tohle, co stavili, tak by se z toho fajně dělalo lobíčko. Tady máme Neotroll zemřel, doufám. Ne, nezemřel, zase má. Přesně, speed, hac, čarka, fly, hac. Natáčím, takže je ve videu, haha. Zase jsem napsal cideu. Místo videu, cideu. Rozhodně si zakrýte oči, to co teď psali do chatu, takže tak, jo. Ale má taky v celku pravdu, protože hrát s takovýmahle hackerama, to prostě vážně nejde. Vemte si, že prostě oni oba dva, no vidíte to prostě, super, teď mě to buglo, ale prostě lomeno vote mezera 4, tak. Vidíte to, prostě Neotroll hacker. A tady byl ještě jeden s modrým skinem, což se už asi odpojil. Takže mu napíšu Neotroll zase někde lítá, protože tento 100% 2-1 teď. Ano, už zase budou týmovat, takže tak. Super, zase týmujou. To se mi totálně líbí, když někdo týmuje, což je úplně super. Takže tak. Odejám. Tak jsme ho netrefili. Ano, tady máme Neotrolla s jeho speedhackem a kill aurou. Takže jo, dali jsme jednoho týpka. Teď dáme do druhého, pojď pěkně, pojď, ne. Dobře, ne. Ještě, pojď, ne. Ne, jsme ji netrefili. Ne. Tak radši ne, no. Už to točím asi na 50. Takže doufám, že se už to teď povede. A ne, malek jsme dali to hackera. Kámo, tebe nesundám. Ještě 6 smrtí a to se mi nechce. Vidíte to, prostě to nejde. Takže tady má flyhack, speedhack, killauru.
a další takové nesmyslné hacky. Prostě k čemu to má, nemá. Ale tak. Někdy prostě kempí. Nejde. No, jeden. Tak, jeden bambus. Držití, pojď sem. Bambusy! Pojď sem! Vidíte ty jeho hacky? Pojď sem! Pojď sem! Ne. Tak to vidím tak, že asi v tomto díle se nám vůbec nepodaří zabít hackera. Takže tak. A no, vidíte to? Prostě hackera se nám nepodaří zabít. Protože hackři jsou fuck you. Že ano. Kámo! Ne. Tak dobře, zabil nás hacker. Takže dáme si ještě jednu hru a to by bylo pro dnešek zatím všechno. Takže budeme zatím spektovat. Tady vidíme toho hackera, který si myslí, že nějak dobře ho zabil. On už má 32 kg. To tu jde jako. Takže speedhack a flyhack ban. Takže vyzkoušíme teda, pokud to je pravda, tady máme někde toho, jo, ten Honzik má hacky taky. Jo, ten Honzik má hacky jak prase, takže Honziku si ve videu. Jsi ve videu máš ban. Takže vůbec ban. Určitě hrajeme na serveru craftmania.cz a pokud by někoho zajímalo něco podrobnějšího, tak asi dám IPinu tohoto serveru do popisku a ostatní věci taky. Takže tak. A jak to tak vidím, tak asi střih dělat nebudu a to bude fakt na dlouho. Jak vidíte, tak už má 37 kg a budeme čekat ještě dlouho. Takže jo, server se bude restartovat, protože to byly hackři. Tady má ten Honzikus, tady se ještě prohlédněte, má skin Trollface. A takže určitě mu jdete ban a tak. Takže tak. Se mi líbí. Tak, ještě jednou mu to řeknu. Tak. Lomeno vote 1. Tak, vidíte craftmania.cz, takže jejich web určitě nám dá popisku videa. Tak, tady vidíme zase to šitra. Opa. Pytle už s nima. Pytle už s těma hackerama, blbýma, zavírovanýma. Fucky. Vidíte to prostě, oni kempí na spawnech a zabíjejí lidi, takže tak a ano, vidíte, vůbec to nejde, protože se nás zabil ten Honzikus. Tady máme úplně jasný, dobře mi. Tak, tady si pěkně začupneme a jak vidíme, tak tady je nějaký mistr. Tady na mě už tady kempí. Vůbec tam nejdem. Určitě už vidím ty komentáře typu this game, neboli ghoste, seš lama, neumíš to hrát, nehraj to vůbec, vzdej to. Ale já to nevzdám, protože se najdou zase lidi, které to bavit bude. A zase další, co má prostě, co jdou zase do mě. Je OK, týmujte si, OK, já už do toho nemluvím. Protože fakt, to nemá cenu. Zase se nenačítá mapa, super. Jo, dobrý, tak. Co zase to je? Zpomalení 3, na jak dlouho ještě? To nemám. Co to je? Jo,
Proč se to buglo? Proč se to buglo, co? Bože, vidíte to? No, super. Tak. To mají. Vidíte? Tu kilauru. Mám se, když vypustím nějaké sprosté slovo. Dařiti. Zabil nás zase další hacker. Takže to by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že jste si ho aspoň trošku užili. Dneska to bylo první komentované video na mém kanále Ghost hraje. Takže doufám, že jste si toto video užili. Pokud ano, dejte palec nahoru. Pokud ještě víc a chcete vidět více mojich videí na tomto kanále, tak dejte odběr a já se s váma loučím s touto nevydařenou minihrou a doufám, že se další minihra vydaří a já se s váma loučím a čau!